exekuci magistry Nadi Hermanové za žalobce. V soudním budově je také přítomný předvolaný svědek inženýr Pavel Čech. Osobně všichni žalovaní, a to Roman Fanta, OP 114 825 483, Martin Nemčík, OP 206 439 500 a Jan Horál, OP 205 863 134. Občanský průkaz rovněž nabízí pan Alois Vlasenský, soud uvádí, že je pravomocně rozhodnuto, že není zmocněncem v tomto řízení a vyzývá jej, aby se posadil v práci pro veřejnost. Soud informuje účastníky, že včerejšího dne kolem 15. hodiny do datové schránky soudu byla doručena žaloba pro zmatečnost podaná proti usnesení Městského soudu v Praze z 30.10.2017. Ačkoliv žaloba pro zmatečnost je přípustná. Povstaňte, pane Vlásenský. Posaďte se do lavice pro veřejnost. Posaďte se zatím do lavice pro veřejnost. Nejste teď zástupcem žalovaní. Tady nemůžete sedět. Přečtěte to, vysvětlíte to, proč nechci, já jsem podal žalobu pro zmatečnost. Já už jsem zavolala tu justiční stráž. Já vím, že jde o maličkost, ale bohužel musíte být v té veřejnosti. Že je pravomocně rozhodnuto odvolacím soudem, že nejste teď zástupce. Já jsem podal žalobu pro zmatečnost, tak to není v právní moci. To není pravda. To není pravda, co říkáte. A proč to není pravda? No, žaloba pro zmatečnost přece žádnýho právní moc neruší. Ale já tady jsem o to, abych odpověděla na vaše otázky, pane Vlásenský. Musíte zatím jít do té lavice, nechte mě dopovědět, co o tom usnesení a o té žalobě řeknu. Krátkou cestou jsem jí doručila právní zástupkyni. Děkuji. Tak, ta žaloba pro zmatečnost je podaná ve 3měsíční lhůtě a namítá, že že ke svému rozhodnutí odvolací soud nesvolal jednání a dále, což je podstatné, namítá, že o věci, totiž o tom, zda Alois Vlásenský může být zmocněncem žalovaný v tomto řízení, rozhodovali vyloučení soudci doktorka Nadežda Zachystalová, doktorka Iva Zelanová a doktorka Renata Hertlová. Já osobně nejsem příslušná o takové žalobě rozhodovat. Občanský soudní řád upravuje, že o žalobě pro zmatečnost rozhoduje zastupující soudce. V některých případech ale o žalobě pro zmatečnost proti rozhodnutí odvolacího soudu rozhoduje také odvolací soud. Přesto mohu předeslat, že žaloba pro zmatečnost je přípustná jenom proti rozhodnutí pravomocnému, kterým se řízení končí. To jsou rozhodnutí ve věci samé, anebo například zastavení řízení, prostě rozhodnutí, kterým se řízení končí. Rozhodnutí, proti, že Alois Vlásenský nemůže zastupovat prvního a třetího tuším žalovaného, není takovým rozhodnutím, totiž proti němu žaloba pro zmatečnost nemůže být přípustná. Protože však jedním ze zmatečnostních důvodů je námitka vyloučení některých soudců, byť není nijak zdůvodněná, může být toto podání posouzeno také jinak. Proti tomu rozhodnutí, kterým odvolací soud potvrdil rozhodnutí zdejšího soudu, že pan Vlásenský nemůže být obecným zmocněncem, existuje opravný prostředek, je v poučení o něm uvedeno, že tak jeho podání dosud běží. Za dané situace soud má za to, že je na místě odročit jednání za účelem vyčkání o rozhodnutí o podané žalobě pro zmatečnost a za účelem ustanovení znalce, protože mám důkazní hodiny za to, že stále není přesně a přesvědčivě prokázáno, jaká škoda žalobci nastala.
byť o základu nároku při rozhodnou odvolací soud. Tak z těchto dvou důvodů teď odročím jednání. Prosím svědka inženýra Čecha, aby vstoupil do jednací síně. Dobrý den. Teď to řídím se svědkem, dáma vám slovo, pane Žilovi. Pane Čech, pojďte sem, vy máte občanský průkaz. Děkuji. Ověřena totožnost svědka podle OP číslo 115 773 093. Děkuji. Pane svědku, vznikly vám nějaké náklady s tím, že jste se sem musel dostavit? Ne. Máte právo na svědečné, to dnešní jednání se nebude konat, případné náklady s tím spojené vynesla žalovaná strana, která včerejšího dne podala žalobu pro zmatečnost a z toho důvodu nemůžeme teď ve věci pokračovat, aniž bychom riskovali, že to jednání zatížíme procesní chybou. Já vám proto děkuji, že jste se dostavil, můžete odejít. Vysvětlila jsem, že je to jenom možnost, že bychom to jednání zatížili procesní vadou, protože pokud bude rozhodnuto, že to rozhodnutí zůstane v právní moci, jakože teď v právní moci je, teprve když by se vyhovělo žalobě pro zmatečnost, tak by bylo zrušeno, respektive, že se využije ten řádný, respektive mimořádný opravný prostředek, který je proti tomu rozhodnutí městského soudu připuštěn, tak poté by se mohlo tedy rozhodnout, že řízení, které vedeme, aniž by žalovaní byli zastoupeni panem Alojsem Hlásenským, tak jak to ve svých podáních vyjádřili, by byli kráceni na svých právech. Tak to je proto důvod, proč já teď odročím na neurčito. Zvážím mezi tím to ustanovení znalce, které se koná bez jednání a kterému by se žalovaní vyjadřovali pouze písemně k tomu ustanovení a vyčkám rozhodnutí o té žalobě pro zmatečnost. Chce se s tím na žalobě nějak vyjádřit? Předsedkyně, já jsem se právě řekl v tom smyslu, že se domnívám, že ta žaloba nemá náležitosti, že bude podle mě odmítnuta a že tedy, přestože tady, tak jak jsem měla jen krátce možnost si přečíst za těch pět minut, co tady sedím, ten text, tak přestože tady nějaká námitka nějaké podjatosti údajně je, tak se domnívám, že ani ona nemá zákonné náležitosti podání námitky podjatosti. Já se tady nedomnívám, že to byl důvod toto dnešní jednání nakonat, nicméně já stejně trvám na tom znalském posudku a chtěla jsem navrhovat soudu, aby tedy zadal toho znalce, abychom se nemuseli bez toho znalského posudku již tady vídat. O tom, co jsem chtěla ještě dál se vyjádřit k tomu, že opětovně je i toto jednání natáčeno mobilními telefonami veřejnosti a já s tím prostě nesouhlasím. Tito lidé zasahují do mých osobnostních práv, zítra bude předmětný záznam k dispozici na internetu, na YouTube, já to prostě s tím nesouhlasím a dovolila bych si tedy požádat soud, aby i tohle směru ukázal veřejnost a případně tady zakázal, aby dál v tomto jednání pokračovali. Takže já opakuju vám na tom znalce a myslím, že to bude i účelné pro to jednání, abychom se příště potkali, až tady bude ten znalecký posudek. Děkuji. Já pro ten případ, doktorko, vás požádám, abyste se případně vyjádřila ke znalcům, které jsem prozatím vybrala, inženýr Lubomír Vajc, psáno tak, jak je to slyšet, ale s dvojitým D, je to znalec oboru ekonomika stavebnictví, stavby dopravní městské komunikace, s tím, že by se tomu znalci povolil konzultant, a to zřejmě z oboru chemie. Chemická analýza látek, kriminalistická chemie. Jiný úplně soustažný znalecký obor mě nenapadl, je možné, že budu ještě s těmi znalci jedna. Ale to nemáme proti tomuhle znalce žádný námitek, nemáme s ním žádný problém, ani nějakou podatost tam nevidí. Děkuji. No, tak o nahrávání v tomto řízení bylo mluveno mnohokrát. Mě dneska nikdo nepožádal, aby nahrával, pánové si dřív nějaké telefony. Já to v krátké době ukončím, takže to teď nebudu řešit. Pan Fat
14.2017. Žalovaný jedna tímto sděluje soudu, že trvá na zastoupení panem Alexem Hlásenským a dále sdělení žalovaného 3, datované 10.1.2018, že žalovaný 3 sděluje, že trvá na zastoupení panem Alexem Hlásenským. Děkuji vám. Má strana žalovaná ještě nějaké vyjádření další k tomu procesnímu postupu, který jsem řekla? Vypadá to, že ne. Vyhlášeno usnesení, jednání se odručuje na neurčito. Poučení proti tomuto rozhodnutí není opravný prostředek přípustný. Hlasitě diktováno skončilo ve 14 hodin 45 minut. Děkuji vám za účast při dnešním jednání. Thank you.